Ve středu 31. října 2012 pod záštitou mezinárodní organizace IAST a Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně proběhl již 15. ročník veletrhu pracovních příležitostí. Akce se uskutečnila v moderní budově Fakulty aplikované informatiky, která se nachází na Jižních svazích. Studenti se zde mohli setkat s firmami z různých oborů, především automobilového či leteckého průmyslu, nebo také se společnostmi zaměřující se na informační technologie. Společnosti, které se zúčastnily 15. ročníku, představovaly špičkové zástupce svých oborů. Podzimního veletrhu se zúčastnilo více jak 15 zástupců podniků z celé České republiky. Tyto podniky nabízely stáže, diplomové či bakalářské práce, ale především absolventské pozice pro studenty vysoké školy. Veletrhu se také zúčastnil rektor Zlínské univerzity, pan profesor inženýr Petr Sáha, a děkan Fakulty aplikované informatiky, pan profesor inženýr Vladimír Vašek, kteří zahájili jubilejní 15. ročník veletrhu. A jak hodnotili veletrh samotní studenti a koho hledali? Já mám jenom takovou kraťoukou otázku, jak se vám líbil tenhle veletrh? Já si myslím, že je velmi zajímavý, dobrý. A jaká firma se vám líbila nejvíc? A zatím Barum Continental se mi líbil nejvíc. No, já jsem teprve jenom došel, takže si to jenom objíždím teď. A doufám, že tady načerpám mnoho zkušeností z praxe a udělám si takový přehled, že co firmy vyžadují. A co přesně hledáte, nebo jakou firmu? Jako obor mě zajímá celkově technika a specializace především. Já se tady musím zastavit za firmou Rohde & Schwarz, která je špičkovou firmou právě ve svém oboru. A právě to souvisí s naším oborem bezpečnostní technologie, kde vlastně mají přístroje, které budu i využívat. Právě máme tady k dispozici na fakultě, takže to chci využít a s nimi nějak domluvit na odborné stáž, po případě odborné praxi. Další veletrh, jich 16. ročník, proběhne ve středu 3. dubna 2013 opět na Fakultě aplikované informatiky.